si vyznačili prostor, když řezali třeba stoupilou nebo s něčím, že nesměli stoupilou z toho prostoru ven a zase nesměl nikdo za tu pásku k ním. Že tam byl prostě jenom ten jeden. No to je výborný nápad. Jo, to, když to uvidějí, tak se jim to připomene. Když jim to budete říkat stokrát, tak jim tak to nepůjde, ale když jim to takhle naznačíte, tak to budou vidět. Jo? Je bankovní sektor. Tak asi taky bezpečnosti. No. Chráněná zóna. Aha, tak to je výborný nápad, vidíte, tak to by mě nenapadlo třeba.